Halo. Tak, dobrý večer. Já jsem asi před 5 lety jel tramvají a přistoupila tam skupina takových business studentů a bavili se o tom, že založí nějaký startup. A mně to přišlo hrozně pitomý, jako čerstvému umpromákovi, a říkal jsem si, že startup je vlastně hrozná pitomina a dnešní přednášku bude teda o tom, jak zakládám startup. No, já jsem původem grafický designer, jsem rád, že na vás takhle vidím. A to všechno začalo zhruba tak před 10 lety, kdy jsem si začal kreslit obrázky. A potom jsme přijeli do Londýna a tam jsem byl 2 měsíce bez práce, protože jsem chtěl dělat grafiku a začukal jsem jednoho dne na tyhle dveře a tam mi otevřeli tyhle hrozně příjemní lidi, Klára Giagero a Adrian Westaway, a rád bych se s váma podělil o způsob myšlení, který oni měli. Jednou za nima přišel Samsung a zaťukal na dveře a říkal, že by potřeboval vymyslet telefon pro starý lidi. No a většinou to vypadá tak, že ty telefony mají 4 tlačítka, jedno tlačítko pro dceru, druhý pro syna a třetí na záchranku. A oni vlastně si udělali ohromný research a zjistili, že pro ty seniory ten jako problém je vlastně to balení, že nedokážou rozbalit ten telefon a vědět, k čemu je baterka a SIM karta a tak dále. No a oni vlastně udělali to, že redefinovali to balení a přizpůsobovali to teda tomu médiu, který oni znají a jsou na něj zvyklí, takže vymysleli tuhle knihu s tady těma výřezama. No a ten senior si to tak jako otáčel a zjišťoval, že tam je ta SIM karta a tady to je baterka a tu někam dá a tak. Takže mně přišlo hrozně sympatický, že oni si specifikovali problém a na to vymysleli řešení, ne naopak, což je vlastně v té designerské praxi hrozně příjemný, když vidíte, že nejdřív ten designer vlastně vidí nějaký problém a ten reálně chce vyřešit. Teďka jsme byli na veletrhu CES a tam byly takový jako hromada užitečných věcí, třeba tady pro kočičku s umělou inteligencí box, který vám pošle notifikace, když se vyčurá, a ještě vám řekne, jaký má hovínko složení. Ideálně. No a když jsem na Umprumce dělal moji diplomovou práci, tak můj problém vlastně bylo to, že v Evropě a v Americe klesá počet studentů, kteří jdou studovat technické obory, což v budoucnu, kdy nás budou obsluhovat roboti ve Starbucksu, může být problém. No a taky mě zajímalo téma rozšířené reality, co je taková, jakoby mluví se o tom, že to může být budoucnost, anebo taky ne. Tohle jsou jako užitečné use case, které by vlastně šly spočítat na prstu jedné ruky. A mně přišlo zajímavé se do toho téma nějak ponořit a zkusit něco vlastně udělat s dětma. No a tohle jsou jako pokusy, takový jako co různí firmy a designéři myslí, že by mohla být ta budoucnost, jako že třeba máte na obrázku jabko a tam se vám jako ukáže jabko. Jo. A to mi nepřišlo vlastně úplně chytrý, protože to jabko můžete třeba si vzít jako reálný. Jo. No a tak vznikla aplikace Vividbooks, kde děti dostanou takové papírky, podívají se na to tabletem a tam se jim ukáže ten vlastně fyzický jev v pohybu a v nějaký animaci můžou s tím jako interagovat a tak dále. Celý je to o tom, že ty děti vlastně v momentě, kdy uvidí ten fyzický jev, třeba jak světlo interaktuje s čočkou nebo jak funguje čtyřstrakní motor, tak se nebudou učit tím stylem, že se zapamatovávají Archimedův zákon slovo od slova, ale vidí to tak jako vizuálně a poutavěji. No a pak ještě ten for, že oni si vlastně do toho listu zakreslí, co se naučili. A když to chtějí zakreslit, tak to musí jakoby pochopit, čím pádem verifikují to, že se vlastně vůbec něco naučili, že tam ten tablet není jen tak jako, aby měli tablet, protože je to cool, ale aby doopravdy tam byla kontakt s tím starým dobrým médiem, což je papír. No a ten projekt byl díky Umprumce vystavený na London Design Festivalu a bylo to vedle francouzského licea, kam chodili děti si hrát a vlastně
Když jsme koukali na ty děti, tak jsem si jako dost uvědomil, že to je věc, kterou chci dělat dál. Dokonce tam přišel jeden tatínek, který jsem jako zastavil a já jsem tomu synovi ukazoval, jak to funguje a tak a jak ta fyzika funguje. No a ten tatínek říkal, a vy jste nějaký jako startup nebo co jste? No a kamarád říkal, ne, to ne. A on říkal, to je škoda, já jsem totiž investor startupů, tak, tak jsme říkali, no vlastně jo, my jsme startup. No, tady je fotka s Davidem Copperfieldem, je to on. To je z veletrhu cest teďka v Las Vegas, kde jsme ten produkt představili a mělo to ohromný úspěch. Nebo to trošku přeháním. Nicméně je hrozně fajn vidět ty děti, jak to dělají a jak je to baví a jak to chápou díky tomu. A na závěr jsem si připravil video fyzikáře Jeffa právě v Londýně, který doufám bude mít zvuk a který, jo, tady ještě testování na českých školách, kde se jakoby verifikuje to, jestli ty děti to doopravdy chápou a jestli ty otázky jsou správně položený a tak dále. Takže zpátky k tomu Jeffovi. A podotýkám, že jsme mu nedali ani korunu. Že to vypadá jako PR video. Really, really jealous of him for doing it, because what you see here is a lovely little bit of text with one concept per page, and you point the iPad at it and it comes to life with sound effects. I think this would immediately appeal to my students and it would help them out enormously.